SK Drásov hraje čtvrtou třídu okresu Brno-Venkov. V prvním utkání se střetli doma s Moravskými Knínicemi a porazili je 2-0. Branky dali v 53. minutě Dušan Mašínský a v poslední minutě zvýšil na 2-0 Jakub Klouda. Ve druhém utkání podzimu 23. srpna remizovali v Zakřanech s místní rezervou 1-1, když vedli po brance Davida Kloudy střelené v závěru prvního poločasu. V závěru druhého poločasu domácí vyrovnali Matesem. Ve třetím utkání se střetli s Chočicemi na domácí půdě a vyhráli 4-0. Branky vítězů dali Jan Homolka ve třetí minutě, potom se dvakrát trefil Petr Šén ve 20. a 35. minutě. Skóre uzavřel Tomáš Koláček v 37. minutě. Ve čtvrtém utkání podzimu vyhráli 4-0 v Příbrami. Branky Drásova dali ve 30. a 45. minutě Martin Dvořák, v 68. minutě na 0-3 zvýšil Dušan Mašínský a na 0-4 upravil v 85. minutě Vojtěch Odehnal. V pátém utkání podzimu 12. září doma hostili Ketkovice, kterým odevzdali všechny 3 body za porážku 1-2. Jedinou branku domácích dal Dušan Mašínský v 25. minutě. Branky hostí dali Jan Budín v 16. minutě z penalty a opět Jan Budín ve 40. minutě, tentokrát je ze hry. Šesté utkání bylo sedmým kolem a hrálo se v neděli 20. září. Drásovští ho sehráli v Domášově Říčkách a bylo pro ně utkáním, na které mohli poté rádi vzpomínat, neboť jim přineslo 3 body za vítězství 0-3. Branky stříleli jen ve druhém poločase, a to nejprve Petr Šén v 48. minutě, ve 52. minutě přidal Radim Špaček druhou branku, a v 71. minutě si svou trefou Petr Šén zopakoval a upravil tak na 0-3. Sedmé utkání 8. kola Drásov neměl soupeře a tak ani nehrál, neboť ve skupině C 4. třídy hraje lichý počet účastníků. Osmé utkání podzimu bylo 9. kolem a hrálo se 3. října. SK Drásov v něm zajížděl do Knínic ve Verských pro 3 body za vítězství, na které si zadělali především v prvním poločasu. Hned v první minutě se museli domácí nepříjemně otřást, neboť z prvního povedeného útoku střelil hostující Michal Podal první branku. Druhou potom střelil ve 13. minutě David Klouda a tak první poločas skončil 0-2. Ve druhém nejprve domácí Jiří Ustohal snížil na 1-2, potom Petr Šén pojistil vedení Drásova na 1-3 ve 72. minutě a v poslední minutě utkání už jen stav na 2-3 korigoval domácí Petr Ševčík. 10. kolo sehrál SK Drásov 10.10. doma s rezervou ve Velské Bytýšky. Toto utkání nyní sledujeme na obrazovce k našemu komentáři. Utkání domácí rozhodli až v samém závěru, když na 1-0 střílel Jan Homolka v 85. minutě a o 2 minuty později v 87. minutě upravil na konečných 2-0 David Klouda. 11. kolo bylo na podzim před posledním a hrálo se v neděli 18. října. Jeli do Tišnova pro porážku od rezervy AFK Tišnov 5-0. Branky Tišnova dali Jiří Klíma v 7., 28. a 56. minutě, v 62. minutě Tomáš Smolík a v 71. minutě Radek Vít. Poslední podzimní kolo byla dohrávka prvního kola a hrále se 24. října na stadionu za Drásovskou Sokolovnou a parkourem republikově špičkového jezdeckého klubu TJJ Drásov.
Domácí hráči v něm potěšili nejen trenéra a funkcionáře, ale hlavně 50 příchozích diváků, když porazili rezervu Říčan 6-0. O branky se pěkně podělili, když na 1-0 dal ve třetí minutě David Klouda, na 2-0 v páté minutě Dušan Mašínský, na 3-0 v 59. Michal Podal, na 4-0 v 64. minutě Martin Dvořák, na 5-0 v 75. minutě Tomáš Koláček a na konečných 6-0 v poslední minutě utkání Radim Špaček. SK Brásov přezimuje po dvou prohrách a jedné remíze se ztrátou 5 bodů, tedy z 22 body na třetím místě čtvrté třídy skupiny C.